realitami se neustále pohybuje. Zajímá vás, jaká je současná situace? Sledujte nás a dozvíte se to. Povězte mi, jaká je současná situace na trhu s realitami? Tak ten trend zůstává stále stejný, kdy největší zájem je o byty, rodinné domy do 3 milionů korun a o pozemky pro rodinné bydlení. Největší zájem je o menší byty, o garzonky 1 plus 1, 2 plus 1. Ty si své majitele nachází velmi rychle. Není výjimkou ani, že prodáváme hned na první prohlídku prvnímu zájemci. Ty větší byty a dražší byty, tak ty zůstávají v nabídce o chvilinku déle, ale pokud se jedná o pěkný byt v zajímavé lokalitě, tak ani ty nemáme v nabídce dlouho. Tak jak jsem zmínila, tak poptávka po bytech je veliká a tudíž lze očekávat, že ceny bytů porostou. Realitní kancelář Pubec nabízí novostavbu polyfunkčního domu v Rokycanech. Po úspěšné první etapě výstavby bytového domu ve Sladovnického ulici připravil a zahájil investor výstavbu druhé etapy. Nově budovaný čtyřpodlažní objekt bude navazovat na stávající stavbu. V plánu jsou obchodní a nebytové prostory, lékařská praxe a ve vyšších patrech bytové jednotky. Cena je od 1 milionu 502 tisíc korun. Rezidenční projekt Palác Erlich nabízí atraktivní a bezpečné bydlení v historickém centru Plzně. Je velmi netradičně a zajímavě architektonicky zpracován. Autorem je inženýr architekt Bořek Šípek. Ceny bytů jsou již o 2 milionů korun. Více na www.pubec.cz. Pozemky All Inclusive v Letkově u Plzně v Podlesí 2. Jedná se o 111 kompletně zasíťovaných parcel pro rodinné domy, včetně dokončených a již zkolaudovaných komunikací, chodníků a oplocení. První klienti staví své domy. Cena pozemků se pohybuje od 1450 korun za metr čtvereční.